Brášin! Mám skvělý plán. Jdu s těma plánama do prdele, fakt. Fajn. Čau. Nazdar. Ty vole, co děláš, vole? Děláš prdel, vole? To je tvoje kolo, jo? Kokote, vole? Nějaký dětský, vole, ne? Vole, co to je za nulu, ty vole? Přijď si pro bratra, jo? A co se asi děje? To se dá těžko popsat. Fetka posraná. Je velen raz, právě tu a právě včera. Slunko světí, no tak jo, na všichni z nás. Na škole? Nechci se s tebou bavit. Potřebuju parťáka, že tady je to samý pičus. Hele, bráši, můžeš nám teď momentálně ulejí šach. Já ti nic nedám. Když nedáš, ty vole, tak budu muset jít a vybírat nějakou chatku. Co když tam někdo bude, vole, jaký dědek? Toho budu muset praštit, vole. To chceš? To je tak pěkný, když se občas lidi sejdou kolem stolu. No hovno. Víš co, jsem pořešil nějaký prachy. Jeď, mama. Ale je to tvůj bracha, je to tvůj pruser, vole. Je, najdi mi ho tady. Ani náhodou. Důležitý je mít plán. Mít plán! Má tempomat tohleto? Má to tempomat? Co?